Dámy a pánové, vítám vás u našeho videa, hrajeme Yasuo na midu. A ano, je to vezme jenom kvůli Filipovi, který minule nebo u předminulého videa napsal, jestli někdy bude Hasaki. A já jsem dneska říkal, hele, dám si mid, a najednou jsem si vzpomněl na Filipa. A říkám si, aha, napsal mi tam, kdy dám Hasaki, a já jsem mu odepsal, že vůbec netuším, kdy nebudu mít chuť. A dneska říkám, OK, proč jsem Hasaki, jo? Když jsem mu hrál, tak asi ráno 10 let a jo, Adame, čus, Adame, ahoj, Adame, nazdar, Adame. Čau, Adamko, Adame, seš tady, Adame, ahoj, Adame. Počkej. Nemám miniona. Adam tam má velký problémy, on nestíhá. Ticho, ahoj. Hrajem s Adamem Honzou i Verčou, bude mu vytrénovat Adam a na to máme diváka. Tak, každopádně, Adam zase teda, on když kliká pravý myšítku, tak on nezvládne u toho ještě mluvit, jo. To je prostě naprosto vyloučený, to prostě Adam neumí dělat, Adam prostě nemůže se soustředit na takovýhle věci, to prostě nefunguje. Každopádně, já jsem Hasaki, on hrál tak brutálně dlouho, že to bude taková brutální cloud fiesta, dámy a pánové, že ani netušíte, jak moc katastrofální to bude. Ale máme aspoň prestižního Yasua a to se vyplatí, dámy a pánové, to se vyplatí. Jinak, tohle už je poslední hra s touhle rozbitou klávesnicí, takže ano, občas mi možná nebude fungovat Eško, což na Yasua je docela problém, když budu potřeba projet celou waveu třeba, tak to bude docela průser. Ale věřím tomu, že to dost pravděpodobně někde jako zvládneme nějak uhrát snad. A už mám chodby novou klávesnici, akorát, že tam musím měnit switche a všechno a prostě jsem si řekl, že by dneska neskýl vydat video, když by náhodou se tam něco podělalo, tak jako radši to ještě natočím s touhle klávesnicí a potom hnedka hodíme zbytek a bude to v pohodě. Tak, co ty kamaráde, budeš něco ještě házet nebo ne, nebo jak to tady, já, on mě trefil, mě ten vidloň trefil, ale ještě mi hodí auto a tak, tak jo kámo, tak pohoda. Takhle, asi jsem mohl být agresivnější, co, ale já prostě chilluju, já mám prostě chill tady. Na tom úplně jasný. Počkej, minionou! Mě utíkají, to mám z Adama tady. Mám z Adama, že se nedokážu soustředit, když mluvím. To je ono, musíme tomu věřit. Nemůžeme nevěřit, každopádně v jungli ten muda se nedívá, kde on začínal. A začíná podle mě na botu asi, ne? Nevím. Jo, myslím si, že jo. Taky myslím, že jo, tak uvidíme. Já vám tam borci běžím, on tam bude i ten. Myslím, že se tady viděl, ale stejně jdu. Stejně jdu a mám ignite, to je dobrý. To je hodně dobrý, to je stejně hodně dobrý. OK. Ne kámo, to ne. Tak to vyjde, možná můžem. Tak jo. To jsem jako úplně nezahrál, nemá windwall. Týpek. A utěká. Jakoby ta Fiora, ten auto a tak tam možná mohl padnout, já nevím. To bylo prostě špatný, to bylo špatný. A ještě redku ani nemáme. Ono zrovna zmizelo, ne, na něm podle mě. Nebo se pletu. Tak, pojď, šéfe. Nic už. Je kamaráde, já potřebuji jenom takhle nenápadně, já už jsem se, že budu mít znovu i kvečko. Trošku jsem měl stresu. Nebo měl jsem stresy, nebo neměl, já vlastně ani nevím. Já potřebuji hlavně ultu. Já nemám kanona. Já, Vídnek z Brna, nemám kanona. Ty jsi z Brna? Možno, hej. Teda ne, teka. Já nemám damage! Já, dáme panu, nemám damage! A dost? Já jsem už zapomněl říct, že tady zůstávám. Ty tam zůstáváš. Ještě, že tam s tím Adamem hraješ. Je to dobré. Já bych s Adamem na tom botu chtěl taky moc být. Je to tak. Jako, však chtěl bych si dojít. Vždycky takový. Chceš být na botu. Samozřejmě. A ty se mnou taky vždycky, že? Ne. Adam je se mnou vždycky na botu úplně nejradši. On jenom dělá, že něco křičíš, prosím tě, ty zoufalče jeden. Co máš za problémy, furt, prosím, ať mi tam dostanete na ten, prosím. Prosím, dobré, pohodka. Teď se úplně v chillu, máte dokonce 2 killy, co tam jedeš? Toho asi ani neskýhám, že ten asi neutekše moc daleko, nevadí. Adame, skoro tě dostal. Hrozně jednoduchá ten... hra tady. Počkej. Hodně toho Adam udělal, jo, hodně z toho Adam udělal. Je mi to úplně jasné. Vyjade, jdu si pro tebe a určitě nemáš zeď, ale ty nemáš manu na zeď. Že by týpek flashnul aspoň? Že by týpek aspoň třeba flashnul? Upla, vedle, nevadí, i to se stává, potřebuji prosím aspoň tady těch pár šmatla. Ono to na mě došáhlo. Ono to na mě, dámy a pánové, reálně došáhlo, he? Týma pinguješ? Nebo kdo mě pinguje do pytle? Narozeniny. Narozeniny? Ty mě pinguješ, ty hajzelis? Kdo mě pingoval?
Mě? Co ty tam do mě, když já o tebe nic nemám, že jsem malinko zmatanej, nevadí. Jirpa je zabekneme v pohodě, dobře, týpek asi farmí docela víc, než by měl, že? Abych ho mohl asi trošku dinajovat tady s tou farmou, ale tak, co se dá dělat, hele, to je výdnek prostě na midu, to jako já s junglem nejde nic, hele, Mundo na botu, jo, bacha na to. Adam to celý potrolil, takže Adam bohužel, hodíme to takhle, možná, nevím, nemám tušení, možná bylo lepší dát tak spít, co, i když, nevím, nemám tucha, vezmeme takhle, asi máme skoro půlku krytů, tak 38%, to už je v pohodě. To zvládneme, nějaké kryty by mohly přijít, prosím minioni, můžete prosím aspoň někdo počkat, chybí mi Adame Veigar, kdyby k nám přišel Veigar, tak aby se nedíval, že tam je, jenom tak jakože pro všechnu jistotu, na tomto putu vypadá celkem chutně. Jakože bych se tam možná došel podívat i s tím Ignitem. Já půjdu tudy, Honzo. Nevím, kde oný tady bude mít. Kudy ona půjde? Maxát execute. Doufám, že půjde tudy. Dobrý. Ne, já jsem to hezky, ale vykázal jsem to Eško. Což je celkem unlucky, ale i když svoje. Už jsem říkal, jako za co tady nestane, že brá vůlka, jak mu takhle. Ten Ignite se návrh kvůli tomu, kdyby to chtěla přeflešovat nebo překveškovat a odskočit nám jako podveš, aby neměla execute, ale asi to nebylo úplně, on čo do pytle, kamaráde, on mi chtěl vzít pasivu, viděli jste to, dobře, tak mi vzal teka, tak v pohodě. Hej, já jak jsem zvyklý, že já jsem hrál reálně, dřív když jsem hrál Hasakiho jednou za dlouhou dobu, tak to ještě bylo skoro za dobu, kdy se maxovalo Ečko, a jak teďka to Ečko nemá prostě damage, jak se maxuje skoro, myslím si, že se maluje, můžu namalovat taky co maxu, ale jak se maxuje jenom Kvéčko, tak to Ečko prostě nemá ten damage na ty lázity a na tu ježdění ten cooldown, jak jsem byl zvyklý, a prostě je to pain, nemám Ignite ještě 2 minuty, takže s Antiho nepočítejte, ale to týpek neví, ale je jich tady trošku too much. Tak jdeme asi, ne? Nebo co? Zkusíme aspoň potom vyfajtit. Já si ještě nechávám to. OK. Tohle nebylo úplně hezký, kamaráde, o tebe. Možná. Ne, on nevyul. Jestli jsem spopnul jsem si pod Kinsuna, ale to nevadí, hele, jak máte úplně všechny. Nevím, takhle. Chápu, že šli po mně, protože vidět Hasakiho tak jako jdu. Ta moje windvola byla moc brzo. Tu jsem dávat asi možná nemusel. Jsem mohl jako počkat, já jsem si myslel, že my jedeme jako hanky, takže ta windvola tam zůstane stejně mezi náma pořád. A měl jsem jí dát až potom, neměl se vydávat předem, v žádném případě, byla to blbost, nevadí, v pohodě, učíme se i po 12 nebo 13 letech hraní, lolka, nejde prostě bohužel nic, tou myckou tady mám dělat prosím pěkně, co mám, by se řezat Adame, nebo co? Adame, takhle, pravý tlačítko na věž můžeš dát a můžeš se mnou mluvit, jo, není to zase, dejme tomu, tak brutálně na... A pak se divíte, že já s Adamem jako poslední dobou, že bych ho profackoval občas, jako, jako ono to není úplně tak jednoduchý s ním mluvit. To, že máte kamaráda, ještě neznamená, že on vás vnímá, že s váma komunikuje, on sám vlastně jenom tak jako hraje, ještě tomu tady mám Munda, tady ten plesní věc, někde pak ti smrdí Mundo, snad, počkej, já jsem na kontrolku, jo, tady vlastně pode mnou do toho křiví. Jsem se díval na mapu, říkám si, počkej, kam jsem jí dal? Přesně tam, kde jsem čekal, jestli náhodou mě jenom nebejtili mě sice. Jo, počkat, oni se jim vypli sluchátka, ne? Nebo nevypli teka? Ne. Oni mi jenom pípnuli, že mám vybitou baterku. Já jsem se předtím zapomněl totiž dát nabíjet a je vždycky jednou za 5 dní třeba nabíjet a teď jsem na to malinka to zapomněl. To nebylo chytrý v neku. Teď jsem na to trošku zapomněl, takže tam udělal. Ano, dobrý, pohře vás nabiju v klidu, pak budu vyměnit klávesnici, tak potom se můžou sluchátka nabíjet. Do té doby času dost. Tak, já bych z něho potřeba vybejkit zeď, ale to se jako úplně asi. Jak to říct, to se asi úplně nestane, no. Bohužel. Jsem na ní nemohl jít. Ale. Ty pytle. Říkám, a potřebuji toho kanona hlavně. Žádný velký stresy tady, žádný velký věci, Erminek, kanona, jsem spokojený. Vyjdem si back nebo ne? Jako reálně na nic moc nemám, já spíš nemám na nic než na moc. Co psala Adam? To je pravda, když nejdu slyšet. Jak nejde slyšet? Ale Verčal taky neslyší, takže to není moje vina, jo, sice mám vyjít z duchátka, ale jednou mé louko slyším a všechno, takže to není tak, že bych Adama jako neto. Jo. A zase, hej, to se minule stalo, vlastně já jsem o tom mluvil na streamu, že on Adamovi asi 2 hodiny nefungoval mikrák a já jsem jako mu říkal, že mu to nejde a on si celou dobu myslel, že ho trolím a potom i na streamu si myslel, že ho trolím a byl to brutální pain a vůbec jsem to nechápal, jakoby reálně, prostě Adam, děkuji pěkně za Genginsona. A hnedka letím s váma, borci, hnedka tam letím, já nemám damage vůbec, ale to nevadí. Už se plazím, výdnek už letí, jo, mi asi nepotřebuje, takže pohoda.
Každopádně on potom i na streamu ještě, myslím si, že jsme hráli jednu nebo dvě hry. A Adam si celou dobu myslel, že ho trolím a že ho mám mutnutýho. A pak mi řekl, že jsem alt tabnul a úplně absolutně se nechápal. Mě Adam pověsil právě? Já ho taky pověsím za kole do průvanu, kdyby je měl teda. No, nemůže diskutovat, nefunguje mikrák. Hehehe, boj. Nejvtipnější na tom je, že Adam je prostě totální hegeš. On má stejný mikrák jako já. A absolutně nechápu, co s ním dělá, protože mu tak často nefunguje, že na to nemám žádný vysvětlení. On má reálně stejné věci jako já. Ale nikdy mu nefungují prostě tak jako mě. Nechápu, nerozumím, je to prostě zajímavý. Ano, sluchátka, hnedka vás dobiju, v pohodě, prosím vás. Já doufám, že to neslyšíte, ale podle mě ne, podle mě jsou to zvuky sluchátek a ne softwarový zvuky. Když z té apky by vlastně taky mohly být zvuky, a podle mě ne. Jestli vám to tam hučí, tak se omlouvám, ale myslím si, že ne. Nemělo by se to stávat. Já už se plnečku plazím, budu mít Erko potom, Honzo. Lidně možná na flashu, na to bylo hodně orange. A když on možná se trefí, děkuji za pochopení, děkuji všem za pomoc. Je to velká paráda. Hodně toho předvádím tady já jako sám. Hodně solo killů jsem si dal nebo tak. Fakt opravdu jako to tady meteme jako totální blázně. Všechno jsem tady udělal já sám na midu a nikdo mi tady 100% nepomáhá. My jsme na tuhle hru mimochodem čekali asi 20 minut. Kdo sleduje Facebook, tak už to ví, protože já to tam asi dneska hodím, jaký je to utrpení čekat na natáčení 20 minut nebo kolik to je. Fakt je to jako brutální pain. Absolutně nechápu, jak se něco takový může tady dít, ale jo. Je 15:46 v den, kdy jsem vydal tohleto video a my jsme prostě čekali 20 minut na hru. Úplně insane. Ten Vigar už asi přijde, co? To nestíhám. Přijde mu doslav. Nazdar, Adame. Ty kokos. Ahoj, lidičkové. Já jsem určitě alt tabnul, abych tě mutnul, a teď jsem alt tabnul, abych tě odmutnul. Hele, teďka. No prostě ticho, prostě jsem tady, jsme prostě spokojení, máme si všichni rádi. Ne, vůbec neskoušej. Ty jsi mi schválně poradil špatný mikrofon, špatný kus. Jo, je to tak, no. Tak já mu nechápu, jak můžeš, jako co ty máš, on to skvělo. Ale já popravdě jako nevím, co to prostě existuje, proč. To nebylo docela close. Co proč existuje, prosím tě, Adame? Cože, prosím? Co jak existuje, proč existuje, nebo co, že to jako nefunguje, tak proč to existuje, nebo? No, dejme tomu. Ok. Dobrá. Jsem tady teďka z toho vyběhl jen tak, jako tady s panem... A proti Veigarovi to máš dobrý, ne? No, celkem jo. Kdybych nebyl úplný hegeš, tak jsem úplně v pohodě, víš, ale... Já jsem tady teďka trošku zbytečně musel malinka to zkomplikovat, takže to není úplně clean. Ale za 30 si myslím, že jestli to nepotrojím, tak bych ho mohl zabít. A nebo mu dám docela chutný shutdown. Já nemám na sobě shutdown ani. Tak jo, tak to je v pohodě, tak mu dám shutdown. Tak to je tím pádem ještě lepší, no. Okay. Ten je tvůj, koukám na tebe. Koukej na mě, Adamko. Šikula. Aký šikulka, nepotřebuji ani ulti, máte skill, viděl z toho, ty kokos. Mm-hmm. Ještě jde všechno podělat, týpek. Ach jaj. Dobrá. Jako ale reálně přísahám, že jsem to dvojitý Včko, tu windwallu jsem klikl mnohem dřív, než ona se vykázky, ale jak mám fakt podělaný ty tlačítka teďka, mně fakt nefunguje Ečko nejvíc a Q, V, E, A, S, D, tam je prostě něco špatně a je to totální pain, jako je to brutál, takže já jsem extrémně rád, že se to vůbec vykázkylo na to, že je docela pozdě, jako, ale vykázkylo se to, takže dobrý je to, zvládli jsme to. Kdyby mi tam zabil, kvůli tomu, že mu nefunguje klávesa, tak já se, to už se stalo tolikrát, teďka, že jsem umřel kvůli tomu, že se mi neskysknul něco, jsem skisknul. Insane, prostě insane. Ale tohle je poslední hra. Pak vyhodím tuhle klávesnici a jedeme repete. Teda vyhodím, asi někam dám, samozřejmě, jako taky stála ta hra peníze, ale nebudu jí teďka dávat, opravovat ani za mák. Můžeš dát mě, já sbírám starý klávesnice. Máš tak možná jednu, ne? Ani, mám jednu a to používám. To je hegeš, to není možný. Má už Honza nastakovaný, nemá ještě, tak to vám si nechám ještě to detko. Ale že by ten týpek se nechal tady unést, že by se nechal uníst, já ještě počkám, až se bude fokusovat na toho kanona, a pak půjdem in, jo, hala. Tak už můžem, buď to nebude mít kanona, nebo bude mít obojí, to je druhá možnost samozřejmě. Dobře, tak možná, hele, jde vám na bod Veigoslav, jo, jenom pro jistotu, kecám, je pořád tady. Tak co? Já už jsem ready ho tady střískat, ne pořád tady týpek, on prostě, au. On se nudělá, potřebuji štít. Potřebuji zpátky štít a zkusit ho znova rozjet. Au, mě trefil. Kamaráde, jako takhle.
Na tornádo mu dám podobně jako on mi dá na Q, takže dejme tomu, že OK. To by asi nedoletělo, já jsem fakt jenom nechtěl, aby jsme tradeovali jako vůbec nic. Sice jsem měl štít a dostal bych tak půlku z toho Qčka, ale to je v pohodě, hlavně tady mám Honzu za náma už. To chudák, absolutně nečekal, jaj. Tak ten musí být trošku zmatený teďka, dobře mu tak, já mu to přeju. Takhle, možná umřem na Munda, ale to je jedno, to je úplně vedlejší, jo. Mundo sem, Mundo tam, víte co? Jako na sobě dvě kila, ale já bych ještě hodně chtěl tu jednu waveu, která už nám tady pomaličku se plazí. Jako nemá ještě buchy, jaký je Mundoslav, ne? Au. No Mundoslav nemá itemy, ale já bych si nesměl nechat dávat tady turečoty. Se proto redko hnedka doplazím. Děkuju za info, tohle nebylo úplně holka, zůstaň se tamhle vzadu, vůbec na mě nešahejte. Já se odproučím, Pajk je tady taky, tady jsou všichni tři. Ok, počkej, nemyslím se na to doufám, že si proto jde, že ne? Dobrý. Já jsem se vážně zděsil, jako reálně. Mohl jsem si to vzít až půjdu z báze, ale to je jedno. Budeme dělat, že pro jistotu vezmeme, aby to náhle nezmizelo. Taky bych se někdy mohl podívat, jak dlouho to tam zůstává, protože já si nejsem absolutně jistý. Nevím, jestli kryt by nebyl, jako nebyl by asi lepší. I když, Hasaki, nevím, netuším. Mohl jsem si prát Dran Shield, co dělám, teď mám ještě Dran Shieldku. Já jsem si myslel, že jsem předtím prodával kvůli pickaxem, kvůli něčemu. Ježišmar, já jsem mohl mít ty kryt. Já jsem prostě troll hloupej. Jožky, ale já už se plazím. Mám Erko, ale jsem ještě celkem daleko, ale už jsem tady. OK, tam ani nepůjdu. A hej, plá. Mám takový pocit, že jak mi ty sluchátka tady bumcají, takže pravděpodobně za chvilinku se mi možná už je vypnou. Poprvý jsem je prej nenabíjel tak moc. A mě to taky svítilo červeně, no. O, jak mi to tady svítilo, ale. Už celý den červeně. Jdem. Já jdu na flashu, neboj. Jdu. Proč jsi nenaflashoval? Protože nemám flash a se trolil. Já myslím, že to pochopíš z toho tónu, jakým jsem to řekl. Tak já tě ještě vyučím. No počkej. Jaj. Já jsem se úplně netrefil, viděli jste to? To nebylo úplně jako moudré rozhodnutí. Ty jsi mi to chtěl ukrást? Počkej, ty jsi sebral na redko? Koho jsem sebral na redko? Toho minion, toho kanona. To já nevím, jestli na redko netem mám. Mamma mia, nemám, já neměl dvě. Už jsem mu tam klikal a jsem ho neměl. Počkej, co tady Fury dělá. Adame, pomoc tady. Adame. Jdeš nebo nejdeš? Jdu. OK. Tak asi nejdu. A do prčic. A on tam není do pytle. On tam je. Počkej, to redko to je naše, ne? Nebo co tady jako? Dej ten bombshell tady. On to blbě. Nice. On to blbě, ano, správně, on to blbě. Je to tak. Vrci, vypadněte tady otáj. Ježiš, mi tady umřem. A ty tady umřeš brzinkě, mydli ho barana, ne? Jenom čekal, než se rozsvítím a ty nic nerobíš. On se na to kouká, Adamko, a říká si, já nebudu zabíjet, zbytečný. Zbytečný, zabíjet tady enemáky, to se nedělá, že potřebuje infinitu. Infinita tak nějaká strana, hele, že by šel paj. Já už jsem se chystal. No Adame, jako takhle, já nastakuju možná, ty kokosky jsem docela pozdě. Já jsem nemůžem klikat tady, to není možná, nevadí, co se dá dělat. Už doufám, že ty sluchátka fakt diváci neslyšejí, protože jak by to měli jako docela jako zábavný. Co si budem, nesmím to vykázky, to OK. Já jsem nejhorší Hasaki hráč na světě. Není možný prostě, co já tady udělám. Není možný, kolik farmy já dokážu si tady nechat úplně zbytečně uplavat. To je prostě normálně, to je prostě insane, fakt že jo. Taky jsi to viděl ten Tobi. Jo, už jsem to viděl. Ta Fiora zahrála docela jako dobrá brambora. Jako já kdybych hrál Fioru. Můžeme říct, že tak nějak by to asi vypadalo, no. Se přiznám, že to by asi bylo vončej, proč je tak jednostranný? Proč je tak jako jednostranný? A proč jsem jednou umřel já dokonce? Z těch pěti, jako to není moc hezký. Z tady Adame zmrdíš, když máš verču na botu, ne? Máš slepý se. Já slepý jsem si vzal, ale jako verča tam chudák support na botu jako solo a ty si tady čistíš můj mit, jako. Mě tady krade. Verča umírá. No protože jsi tam nechal. Verčo, já ho zabiju. Aha. Mám takový pocit, že to taky nebude odpuštěno, jenom že to zabiješ, hele.
Tak si toho hodně dávám já tady. Jako. Tak jsem toho fakt tady zničil, já tady fajtím najednou only reálně v džungli. Nic jiného neděláme. Dobře, tak si vezmu i toho blbýho vlka, když... Dobře, nemám tolik damage, jakkoliv bych očekával, ale na tom botu... Tohle blbý. Nebudu kásky, protože by mě stejně překáskila. Ale, já už jsem myslel, že už to končí. OK, ještě jsem nechal vykáskený ten auto a tak. Já už jsem, přísahám, vy jste to asi viděli podle placementu... Podle placementu myši, že už jsem se chystal flashovat s kvečkem. A kdybych to udělal, taky nemám a ona uteče, protože to, toho jsem se přesně bál, že já flashnu prostě na stranu, aby nedala to kvečko a ona mi, by mi doma je uplavala. Adame, ty mi finish figera? Adame? To není vtipné ovšem. To není vůbec vtipný. On mi nafigl figera. Je to Wurf, nemá Ečko. To děkuju. Kde jsi umřel? Ahoj. Haholu? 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 Co s ním dneska je? Taky před asi hodinou tady něco říkal a my všichni, co to říkal? Ale blue buff na Yasua je určitě velice dobré, jo. Vůbec není brutálně k ničemu, jo. Je to moc dobrá věc, jako. Blue buff na Hasaki, jo, prostě potřebujete. Nejde nic. Jo, oni jsou všichni zase. Oni všichni uplavali. Jako normální Hasaki hráč by se s nima tam šel asi pohrát, ale já úplně to jako necítím zatím. A Redko to beru. Adam stejně dělá kulový, že jo, 6-2-8, ještě mi figí Vegara, si to prostě nezaslouží, jako Adam, nejde nic, bohužel. Já nestojím o red buffy, Dobře. Mám taky já si myslím, že kdyby večerašky začala farmit, tak je za chvilku nahradí s kým, vím, jak je vždycky na nějaký lice solo bez tebe. Komu lezeš do zadku? No tobě ne. Verši. Ach jo. A to je chudák Verča. Jo, já vejgare, co mu, tohle to tě zabilo, Adam, který nemá vůbec damage. Který nemá vůbec žádný damage. Jakože nula. Nula damage. Jo, tak on mi dal Erko, víš co? Jakože, OK, jakože moc dobrý prostě byl, nešlo nic, no. chápu, rozumím, no, rozumím tomu. My jsme asi mohli Barona, ne? Tak Sameru je co že to říká týpek? Že jsem to tam házel ještě nám tornádo, můžete mi to vysvětlit? Což je toho Barona? A jako asi možná, no. Na co čekáš? Proč jsem to dal? Proč jsem to dal? Já! OK, beru. Hoplám, ještě že mám tak dobrý damage. Ještě jsme tak nafiděný, že nemusíme udělat vůbec nic. A ono to stejně, pravděpodobně, vyjde, protože prostě... Stejně nemá damage, to nemusíme flashovat. A ty jedna VP, cože tam jede, týpek? Cože tam bydlí? To dáme nekámo, nebo ne? Tohle je blbý. Skýhla to. To jsem asi měl dát tu věžu. Tu věžu jsem mohl ještě dát. Asi jo, já jsem se nechal trošku unést. Takhle tu Fioru, přiznám se, že Pajka, Misku a tohle si říkám, OK, dobrý, ještě přiběhne klidně Mundo, pohoda, počkej, ale ta Fiora takže... je problém. Pardon, ty řekneš, že jdem Barona, pak ho nejdeš, ne. Takže ho dáme a pak umřeš. Vídnek, jsi zahrál na Adama, ano, správně, ano, to jsou správně. Brňáci, no. To jsou ti Brňáci, nejde nic. Ten dělá co jako? Viděl jsi to. No viděl jsem, co tam předbyl částečně. Tak jako periferně trošku, myslím, že obraz na něj byl celou dobu. Já jsem čumil ještě do skleničky, říkám si, co tam mám dobrého a týpek tam udělá takovou plejádu. Až jsem z něho začal chtít čurat normálně. To je blbý. To je vážně blbý, nejde nic, bohužel. Už je to vlastně nepotřebuji, jako kryt nepotřebuji, takže nechám kontrolku. Tak, už se plazím, dámy a pánové, už jsem na cestě. Fiora je jediný člověk, kdo mě dokáže zabít. Logicky, když se podíváme, kolik mají KDAčka, tak ano, logicky, nikdo jiný by nezabije jedna věda, ta Fiora je jako trošku, Fiora je prostě Fiora, no. Má prostě lepší postavičku malinko. Ara nemá damage, klasika, se nedá prostě nic dělat a hopla. Dobrý den, jak se tady máte. To jsem asi nemusel. Hej, kámo, už dobré. Počkej, pojď, midli a hopla. Děkuji za pomoc, za pochopení a jdeme dál. Tak. Ještě Pajkinson, Pajku, kde pak? A. To si děláš randu. Zabo. Tak to ne, kámo. Poté. No tak to ne! Vrať se! Kdyby mě přitáh a já bych chtěl vykázky kvěčko, tak ho stejně dostanu, ale... To bylo tak unlucky, to nebylo hezký jako vůbec. Absolutně.
2-6 miska se zerovým, má zerový damage. Jaký nový nápoj. Tak jo. Ale, Pajku, neboj se, Bohušu, pojď sem za náma. Neboj se, šéfe, pojď. Je, yeah, Honzo. Honza odletěl, počkej, já jsem na staku, dobrý, mám stak. Dobrý, počkej, další. Další Ivany tam hodíme. Jako, jo, to kdyby udělal předtím, tak jsem tam šel. Kdybych věděl, že tam půjde, tak jsem tam hnedka vyultil. A říkám si, já tam vyluknu, tak nepůjde zase, já tam umřu, a co potom, jako, budem se na ně všichni koukat, a nic z toho, reálně. Klasika, to známe, ještě se načet to lolko, už jo. Tak, tomu dáme třeba Honzovi, že nám tam pomohl, na tom jdu celkem dost, si myslím. Já jsem ho takový trošku poděnej za ušima, hej, znáte to. Já prostě, když vylezu z té džungle, tak jsem občas pasivní strašně, a to jsem byl třeba tuhle hru docela pasivní, no. Ale lepší než mít 0-6. To je pravda. Každopádně, vidíme se zítra od videa, respektive streamu tady na YouTube, jako vždycky v úterý, ve čtvrtek a v sobotu, takže 19:30 jsem tady jako na koni, mějte se moc pěkně a zítra vlastně narozeněný stream, já zapomněl, zítra už mám zase narozeněný, to je v říti. Já už stejně půl roku žiju v tom, že je mi 27, takže dobré. Tak jo, mějte se a Adame. Já ho uškrtím, mějte se. Čau.